Děkuji. Děkuji, dobrý večer. Děkuji úctivě, dobrý večer. Já musím říct v úvodu, my jsme zvyklí vždycky tenhle pořad točit večer předtím, než se vysílá druhý den, ale někdy z technických důvodů to musíme dělat trošku dřív, to je tenhle případ, že to děláme skoro s týdenním předstihem, takže chápete, že tady nemůžu říkat nic z politických aktuálních témat, protože v politice je i hodina dlouho dneska. Ale na druhou stranu rád bych to využil k tomu, že bych mluvil o tématech, která se dneska dávají stranou, a to je o věcech, které souvisí s životem mužů. Ono se pořád mluví o té emancipaci a ženy musí a na ty muže se zapomíná. Já už jsem několikrát zmínil ten elementární problém, který dodnes mě nikdo nevysvětlil. Proč se žena maluje, když jde z domu? No ne, je na to odpověď. Ona odchází od své lásky a namaluje se, že láska ji nepozná. No. A argument na to není, já z emancipačního hlediska ne. No a teď jsem se dočet úplně kuriózní věc, že při tom výběru muže a ženy a při tom zbližování hraje ohromnou roli jaksi pachový vnímání. Já jsem si toho vědomej, vím o tom, a ta žena stejně jako muž, vlastně jeden z těch instinktů, který jim hned dává signál, jestli se k sobě hodí nebo ne, je ten, že si voní, anebo nevoní. Já to vím velmi dlouho, vlastně už od mládí. Nikdy jsem na parfémech nešetřil kvůli tomu taky. Nemá to takový význam, jak jsem si myslel, ale snad to přetluče ten základní odpor aspoň. A teď jsem se dočet, že žena, pokud užívá antikoncepci, tak ono jí to nějak otupí tenhle ten věm. Čili jí tak trošku voní muži, kteří by jí jinak nevoněli, a v obráceně. Dobře, no tak to se může stát, ale jaký jsou důsledky? No, že když pak ta žena chce počít dítě, tak samozřejmě tuhle tu hormonální věc musí vysadit. Ona ji vysadí a muž se jí stane odporným. Čili s dovolením, jak si to je vůči mužům taky velmi hrubý, protože mělo by být cosi, aby ten muž jaksi na začátku věděl, že ten vztah je rovnocenný, že je pachově vnímán tak, jak má být vnímán, a že žena není pod vlivem nějakých halucinogenů nebo něčeho podobného. Je to poučení v tom, že tak emancipujeme ženy, že na muže začínáme zapomínat, a já bych se rád ujal toho boje za naše mužská práva. Takže pánové, na parfému nešetřete, ale pozor na to.